Dobrý den, jmenuji se Hanka Landová a v této prezentaci bych se ráda věnovala tématice dobré praxe v publikování, transparentnosti vědeckého publikování s důrazem na otázky predátorských časopisů. Nevím, zda jste se někdy setkali s termínem predátorské časopisy nebo predátorské konference, případně unesené časopisy. Jedná se o takovou nechvalně proslulou praxi v oblasti vědeckého publikování, kdy vydavatelé, velmi neseriózní vydavatelé, využívají toho, o čem jsme diskutovali v souvislosti s tématikou otevřeného přístupu, zejména toho zlatého otevřeného přístupu. A nějakým způsobem zneužívají otázku tedy vybírání těch takzvaných APCs, jestli si pamatujete Article Processing Charges, tedy poplatky za zprocesování, vlastně publikování toho daného článku. Vydavatelé, kteří právě v tom Gold Open Access viděli šanci nějakým způsobem se obohatit, vlastně vybírat ty příspěvky, aniž by, nebo respektive ty poplatky, ty APCs, aniž by ale odvedli tu práci, která se za těmi příspěvky, poplatky skrývá, tedy zprocesování správného recenzního řízení a korektního přípravu toho článku pro publikování i po té grafické stránce, komunikaci s autorem, komunikace mezi editory a recenzenty a podobně. Takže ty predátorské časopisy označují nebo reprezentují nekalé praktiky v oblasti vydávání časopisů. Jsou to časopisy, které v podstatě jenom vybírají ty poplatky, ale nedělají žádnou další práci, nezajišťují kvalitní recenzní řízení a vlastně publikují v podstatě cokoliv, co jim do redakce přijde jen prostě na základě zaplacení faktury na ten publikační poplatek. Netýká se to pouze časopisů, ale existují i velmi problematické konference, které jsou občas v podstatě takové virtuální, vlastně se ani nerealizují, nikdo po vás nechce, abyste na tu konferenci jako autor příspěvku přijeli, ale zaplatíte si publikování v konferenčním sborníku a to je vlastně všechno. Takže zde narážíme na to, co vychází z té myšlenky, jinak se domnívám velmi dobré myšlenky otevřeného přístupu k vědeckým publikacím, ale ve chvíli, kdy ten otevřený přístup se přesunul z toho původního, tedy zejména z toho zeleného otevřeného přístupu, tedy publikování příspěvků nebo článků, publikací v institucionálním nebo jiném repozitáři a přešlo se do té spolupráce s komerčními vydavateli formou placení těch article processing charges výměnou za otevřené zpřístupnění té dané publikace, tak zde narážíme na jaksi otevřené pole pro tyto nekalé praktiky. Znovu připomínám, že ve chvíli, kdy já ve spolupráci s korektním vydavatelem odborného nebo vědeckého časopisu chci zajistit možnost otevřeného přístupu do mého článku, ten vydavatel to nabízí to tedy formou například zaplacení těch APCs, jakožto poplatku, který vyrovná to, že ten vydavatel potom nezískává peníze na předplatném, protože ten článek je otevřeně přístupný, tak je to v pořádku. Já si nekupuji publikování toho článku, to znamená, ten článek pořád musí být kvalitní, musí mít veškeré náležitosti, které kvalitní vědecký článek má mít, musí projít regulérním otevřeným
anebo jinou formou tedy recenzního řízení. A teprve potom, když je přijat k publikování, tak já platím za to, že celý ten proces proběhne správně a článek v náležité podobě vyjde na serveru toho vědeckého časopisu. Tohle je v pořádku. Ve chvíli ale, kdy vydavatel nějaký nekorektní, nevyužívající, jak si ty správnou praxi ve vědeckém publikování si řekne, ano, tak já budu vybírat ty poplatky, ale pak prostě to tam jenom vystavím, nebudu se s tím dát žádnou práci, nebudu platit recenzenty, nebudu řešit tu komunikaci, tak to v pořádku není. Strávíme dnes nějakou dobu povídáním o tom, jak se vyhnout tomu, že omylem, nedopatřením, protože nepředpokládám, že by to byla věc, kterou někdo chce udělat schválně, publikuji svoji publikaci v takovém predátorském časopisu. Za chvilku si řekneme detailněji k těm jednotlivým typickým znakům predátorských časopisů nebo predátorských vydavatelů, ale můžeme si na začátek ukázat příklad mailu, který možná obdrželi už mnozí z vás. A jakmile začnete někde, jak se začnou být viditelnější výsledky vaší práce, tak je pravděpodobné, že stále častěji budete podobné e-maily dostávat. Jedná se o e-mail jako relativně seriózně vypadající, který ale nese znaky varovné, které by nás měly upozornit na to, že nejde úplně o seriózního vydavatele nebo seriózní akci. Co bývá nejčastější, je aktivní nabízení, to znamená právě posílání často e-mailů, dožadování se vašich rukopisů, ať už jde o knihy. Velmi typické je třeba, že vám budou nabízet, ano, zjistili jsme, že vyšla vaše, respektive byla obhájena vaše disertace, nabízíme vám, že ji převedeme tedy do knižní podoby a budete mít knižní publikaci. Na čemž nemusí být jaksi principiálně nic špatného, ale je zvláštní tady to oslovování. Stejně tak oslovování ohledně článků. Opravdu málo který i špičkový vědecký pracovník se dočká toho, že by si nějaký kvalitní časopis vyžadoval jeho rukopisy jeho článků. Takže to je ten velmi jako až někdy agresivní forma nějaké PR komunikace od toho vydavatelství směrem uživateli nebo k tomu potenciálnímu autorovi. Potom je to tedy nabídka rychlého publikování. Sami možná z vlastní zkušenosti nebo ze zkušenosti svých školitelů víte, že publikovat článek v kvalitním časopise není otázka dnů ani týdnů, ale spíše měsíců a u některých časopisů se to může blížit až třeba roku a půl, než ten článek projde všemi koly recenzního řízení, než si vyměníte s editorem různé verze toho článku, než je vše připraveno opravdu pro publikování. Takže nabízení rychlého publikování, kde vidíte, že tady je dokonce zmíněno, že do 25 dnů může být ten článek jaksi publikován, to je věc, která je velmi podezřelá a měla by nás na první pohled upozornit, že tohle opravdu není z největší pravděpodobnosti redakce, se kterou chceme mít něco společného. Redakce predátorských časopisů velmi často cílí na doktorandy, na mladé vědce, kterým vychází jejich první publikace. Oni se snaží ulovit prostě do svých sítí. A protože v několika posledních letech se to stalo opravdu velkým problémem, možná se zaznamenaly i některé kauzy, které proběhly v České republice, tak na to konto vzniklo několik aktivit, které
se snaží dělat takovou osvětu, informovat vědecké pracovníky, doktorandy, postdoky o tom, na základě jakých kritérií by si měli vybírat časopis, ve kterém chtějí publikovat výsledky své práce. Některé ty aktivity, jako právě ta, která je již jaksi grafické stvárnění, teď vidíte před sebou, jmenuje se v originále Think, Check, Submit a do češtiny nebo do českého prostředí převedla iniciativa pro otevřený přístup Asociace knihoven vysokých škol. V českém prostředí mluvíme o kampani Vím, kde publikuji. Budeme o tom mluvit ještě detailněji, ale hlavním principem je tedy opravdu jako přemýšlet o tom, kde chci publikovat, prověřit ten časopis nebo časopisy, které jsem si vybrala jako potenciální tedy možnosti pro publikování výsledku své práce a ve chvíli, kdy tady ta prověrka proběhne dobře, tak mohu publikovat. Již jsem zmínila fakt, že predátorské časopisy jsou vlastně taková trošku takový kas na kráse té myšlenky otevřeného přístupu. Opravdu tyhle praktiky vlastně parazitují na myšlence otevřeného přístupu, zejména tedy toho zlatého otevřeného přístupu. A můžou vlastně do jisté míry nebo do značné míry diskreditovat tu myšlenku jako celek, diskreditovat korektní vydavatele open access časopisů. A i ti tedy samozřejmě se snaží tomu bránit, snaží se sdružovat a jasně označovat ty korektní vydavatele časopisů v otevřeném přístupu, kteří dodržují všechna pravidla, zajišťují tedy korektní publikování výsledků vědecké práce, tedy ve formě vědeckých článků. Existovaly i snahy ukázat na ty nekalé praktiky, na ty predátorské časopisy nebo celé jaksi nekorektní, celá nekorektní vydavatelství. Možná jste někdy zaznamenali název Bílův seznam, což byl takový seznam, který vytvářel pán, který se jmenuje Jeffrey Beal. Byl to americký knihovník, který si jaksi vzal za svůj úkol, že bude doplňovat a postupně nebo průběžně aktualizovat seznam těch vydavatelů nebo konkrétních časopisů a nebo predátorských konferencí, které mají jednoznačné znaky tedy toho nekorektního publikování. Ale ukázalo se to jako náročná cesta, protože samozřejmě těch kritérií je hodně, do jisté míry někdy to posouzení může být subjektivní, časopisy vznikají, zanikají a podobně. Takže jako životaschopnější cesta se ukazuje to, když tady, řekněme, tady máme asociaci vydavatelů Open Access časopisů, OASPA, Open Access Scholarly Publishers Association. Oni vytvořili principy nějakého transparentního a dobrého publikování, tedy v té oblasti tedy toho vědeckého publikování. A jednotliví vydavatelé Open Access časopisů, kteří chtějí ukázat, že se že opravdu pečují o to, aby ten proces vydávání jejich časopisů a publikování těch jednotlivých článků byl opravdu správný, transparentní, tak se k těm principům hlásí. Takže vlastně nám umožňují ti vydavatelé takhle vlastně je identifikovat jako ty, kteří zastávají ty principy tedy transparentního publikování. V souvislosti s boomem predátorských časopisů před několika lety začal být taky kladen větší důraz na etické principy vědeckého publikování. Nešlo pouze o to vyhnout se publikování v predátorském časopisu, i když tím to začalo, ale jde o jaksi širší etické principy, počínaje způsobem, jak nakládáme s vědeckými daty,
samozřejmě otázky tedy prevence plagiátorství, správného citování a i takové věci jako nepublikování zbytečného množství, velkého množství drobnějších článků ve chvíli, kdy můžeme vydat třeba publikaci jako nějaký celek, který dává větší smysl. Samozřejmě tohle jsou diskuze, které se asi v oblasti vědeckého publikování povedou navždy. Hodně to odráží i způsob, jakým jsou vědci hodnoceni za výsledky své práce. Takže jsou systémy hodnocení, které vlastně vědce trochu tlačí do toho, aby vydali radši 5 menších a méně kvalitních publikací za rok, než jednu velkou a kvalitní za 2, za 3 roky. Ale je důležité i z pohledu tedy vydavatelů věnovat nějakým principům té publikační etiky velkou pozornost. A stejně i vy z pohledu tedy autorů nebo potenciálních autorů vědeckých publikací byste se měli zajímat o to, zda časopis, ve kterém chcete svůj článek vydat, nějakým způsobem se hlásí k pravidlům tedy kvalitního recenzního řízení, správného nakládání s těmi publikacemi, jejich hodnocení a podobně. Publikování článku v predátorském časopisu z velké části vzniká prostě spíš z neznalosti, než že by to byl jaksi nekalý úmysl, byť samozřejmě i takové situace jsou. Někdy se vědec dostane do časového presu, potřebuje svoji publikaci publikovat co nejrychleji, aby splnil podmínky grantu, který dostal a podobně, a může se uchýlit k něčemu takovému. A třeba si není úplně vědom dopadu toho, co v tu chvíli dělá. Kromě jiných problémů, to, že já publikuji článek tam, kde neprojde pořádným recenzním řízením, tak to vlastně znehodnocuje kvalitu těch jednotlivých publikací, dochází vlastně k devalvaci tedy vědeckých publikací, protože jich je obrovské množství, když nasčítáme všechny ty publikace u predátorských časopisů, ale ta kvalita je opravdu velmi pochybná a může to celkově vlastně diskreditovat celou tu oblast toho vědeckého publikování. Jinak to samozřejmě poškozuje i samotné autory, zejména mladé vědce, kteří si snaží vytvořit si v té odborné komunitě nějaké jméno, a tohle jsou tedy zbytečné překážky, které sami sobě kladou ve chvíli, kdy se nepodaří ohlídat to, v jak kvalitním časopise ty svoje první publikace vydávají. Úmyslné publikování velkého množství článků takhle za úplatu bez recenzního řízení je neetická věc, která mnoho institucí má ošetřeno i ve svých etických kodexech jako něco, co je tedy jako jaksi prohřeškem proti té vědecké etice. A v neposlední řadě tím, že platím poplatky vydavatelům, kteří za ně neodvádí absolutně žádnou práci a vydávají nekvalitní publikace, tak tím je jenom podporuji a vlastně to škodí celé vědecké komunitě. Když jsem zmiňovala některé znaky predátorského časopisu, teď si je můžeme projít trochu systematičtěji. Základním znakem je, že u těch časopisů v podstatě neexistuje recenzní řízení, případně je to takové úplně jako fiktivní recenzní řízení. To znamená, že vám chodí jakési posudky, ale jsou to, dalo by se říct, v podstatě automaticky generované posudky s nějakými obecnými připomínkami, které by se pravděpodobně daly aplikovat na každý článek, který kdo kdy někam pošle. A tím je vlastně zcela porušeno to základní pravidlo, tedy opravdu vědecké komunikace, že články, než jsou publikovány, tak projdou recenzním řízením jakéhokoliv typu,
zbytek těch typů je několik, tak je jedno, jakým z nich, ale musí to být prostě kvalitní recenzní řízení, kde dochází k nějaké komunikaci mezi autorem, recenzenty, dochází k nějakým úpravám, vylepšením v tom článku, než je tedy opravdu připraven na vydání. Tím tedy vlastně nejsou vydání dané publikace kladeny žádné překážky u těch predátorských časopisů. Kromě toho, že je potřeba zaplatit fakturu na ty APCs. Takže se stává, nebo je vlastně téměř pravidlem, že tam vycházejí nekvalitní články. Nedá se říct, že každý článek, který vyjde v predátorském časopisu, je nekvalitní. Samozřejmě je možné, že autor pošle výsledky své jaksi dlouhodobé práce neúmyslně do takového časopisu, tam tedy aniž by to někdo četl, jak to vyjde a ten článek může být kvalitní, ale vlastně sám sebe znehodnotí tím, že vyšel právě na portálu predátorského časopisu. Takže ve chvíli, kdy se to ukáže, tak už se nehodnotí kvalita těch jednotlivých článků, které v tom časopise vyšly, ale en bloc všechny ty články jsou považovány za nedůvěryhodné, protože právě neprošly tím recenzním řízením. I agresivní praktiky získávání příspěvků do predátorských časopisů už jsem zmiňovala, je to opravdu to velmi tedy intenzivní, někdy až agresivní oslovování velkým množstvím e-mailů. Predátorské časopisy často parazitují na jménech prestižních, kvalitních časopisů nebo v případě konferencí tedy to může být také, to znamená třeba jenom trochu pozmění svůj název nějakou předložkou a podobně, aby jak si evokovali ten představu toho kvalitního časopisu a může tam často dojít k záměně. Někdy dochází dokonce k takzvanému unesení nebo únosu časopisu, to znamená, že vlastně je vytvořeno takové jakoby zrcadlo někde na jiné adrese s malým rozdílem a autoři můžou opravdu omylem v dobré víře, že posílají článek a komunikují s redakcí kvalitního prestižního časopisu nedopatřením poslat svůj článek a i své peníze do časopisu predátorského. Velmi často predátorské časopisy zneužívají jména známých vědců, renomovaných odborníků, které uvádějí například, jaksi, že mají v redakční radě a podobně, nebo se jinak k jejich jménu odvolávají, aniž by tito o tom byli spraveni. Takže je dobré někdy si i nějakým dotazem třeba ověřit, jestli daný vědec opravdu ví o tom, že je v redakční radě časopisu, který vám třeba připadá jako velmi podezřelý. Existují celá velká vydavatelství predátorská, která vydávají desítky různých časopisů, ale třeba různého oborového zaměření, aby tak jaksi zvýšili ten svůj dosah a zvýšili i možnost sklízení těch poplatků. Ale třeba mají redakční radu pro víc než jeden časopis a to je známka, která je velmi podezřelá. Často nebývají úplně specifické kontakty uvedené na webu na toho vydavatele, což také není dobrá známka. A dalším relativně typickým znakem je uvádění fiktivních hodnot různých hodnotících faktorů, jako je například, vy znáte impact faktor, a protože vydavatelé vědí, že hodnota impact faktoru u časopisu je něco, co vědce zajímá, ale sami z pochopitelných důvodů žádný impact faktor pro svůj časopis nemají, tak tam píší něco jako Global Impact Factor a Universal Impact Factor a podobně. A opět zase méně zkušené vědce tím mohou zmást a přilákat je, nalákat je k zaslání článku. Na webu predátorských časopisů často najdete dlouhé seznamy různých databází a rejstříků, ve kterých je daný časopis indexován, ale někdy je to až
jaksi úsměvné, když je tam napsáno, že je to indexováno v Google Scholar a v knihovně, nebo v katalogu britské knihovny a podobně, protože to samozřejmě to není známka ničeho. V Google Scholar může být indexováno opravdu ledacos, stejně tak, že je něco v katalogu knihovny, také neznamená nic zásadního nebo nevypovídá nic zásadního o kvalitě toho daného časopisu. Co tedy udělat, aby jsme se vyhnuli tomu nedopatření a té nepříjemnosti, že publikujeme svůj článek v redaktorském časopise? Já už jsem zmiňovala tu kampaň Vím, kde publikuji, nebo tedy v originále Think, Check, Submit, která tedy se snaží potenciální autory přivést k tomu, aby více přemýšleli o tom, kde vydají svůj článek, prověřili v několika doporučených krocích důvěryhodnost toho časopisu a potom tedy ve chvíli, kdy se jim zdá, že je všechno v pořádku s tím časopisem, tak aby teprve publikovali. Nejdůležitější z našeho pohledu je ten druhý krok, kdy prověřuji jednotlivá kritéria týkající se toho časopisu, která by nám mohla ukázat případné nějaké pochybnosti o jeho kvalitě. Takže tady vidíme několik těch bodů, které je důležité zvážit. Zvážit, zda ten časopis znám já sám, anebo ho znají moji kolegové, můj školitel, kolegové na katedře, jestli opravdu je to časopis, který je v té odborné komunitě, v té oblasti, ve které já bádám, nějakým způsobem etablován. Ve chvíli, kdy se podívám na web toho časopisu, tak je důležité, zda je jednoznačné, možné jednoznačně identifikovat a nějakým způsobem kontaktovat toho vydavatele. Já už jsem zmiňovala, že u těch některých nekorektních časopisů bývají občas pouze takové obecné kontaktní informace, vlastně nemůžete se dozvědět pořádně, kdo je editor toho časopisu a podobně. Dalším důležitým aspektem, který je potřeba posuzovat, je recenzní řízení. Už jsem zmiňovala fakt, že právě chybějící nebo takové fiktivní recenzní řízení je velmi častým znakem a vlastně největším prohřeškem těch predátorských časopisů. Správný časopis jasně na svém webu deklaruje, jaký způsob recenzního řízení používá. Typy recenzního řízení mohou být různé. My jsme v souvislosti s otevřeným přístupem mluvili o tom open peer review, které ale není ještě tak běžné. Ale nejčastěji se objevuje buď takzvané single blind, anebo double blind peer review. Single blind peer review znamená, že autor, respektive autor neví, kdo recenzuje jeho článek, ale recenzent ví, čí článek recenzuje. Takže proto je to jaksi zaslepeno jenom na jednu stranu. A nebo ta varianta double blind, to už tedy ten název sám vypovídá, že tam recenzent neví, čí článek recenzuje a autor neví, kdo je tím recenzentem. Takže tam ta anonymita je oboustranná. Každopádně, ať už je to recenzní řízení jakékoliv, tak by mělo být velmi podrobně na webu toho časopisu popsáno. Dále je dobré se podívat do některých databází, se kterými pracuji, ať už jsou to citační databáze Web of Science nebo Scopus nebo nějaké jiné oborové databáze vztahující se v oblasti, ve které já pracuji, abych zjistila, zda ten časopis je těmi databázemi indexován. Nemusí to být ještě vše. Existují predátorské časopisy, kterým se podařilo proniknout jak do Web of Science, tak do Scopusu. Většinou, když se to stane, může se to stát, tak třeba po roce, dvou
se ukáže, že to je problém a producent těch databází ty databáze vyřadí, ale vlastně ten jejich záznam toho časopisu už tam zůstane navždy. Byť je u nich třeba uvedeno, u toho časopisu je uvedeno, že tam byl pouze, řekněme, od roku 2015 do roku 2017, ale toho si málo kdo všimne a bere toto jako, že byl časopis prověřen a je spolehlivý. Další kritérium se týká informací o těch poplatcích, které jsou autoru účtovány. Predátorské časopisy často nemají jasně uvedenou výši těch poplatků, případně nabízejí podezřelé poplatky za zrychlení recenzního řízení a podobně, což je věc, která není standardní, neměla by se objevovat. Ale jako autor vy musíte předem jasně vědět, kolik stojí nebo v jaké výši jsou ty APCs, které po vás redakce časopisu bude za zpřístupnění v režimu Open Access požadovat. Není možné, že se to dozvíte až z faktury, která vám přijde. Velmi zajímavým kritériem může být znalost nějakých expertů, odborníků, kteří jsou v redakční radě toho časopisu. A také, a to je v návaznosti na to, o čem jsme mluvili před chvílí, zda se ten vydavatel hlásí k některé iniciativě, například COPE, tedy iniciativě zaměřené na podporu tedy publikační etiky. To vše jsou dobré známky. Takže ve chvíli, kdy si projdete tato kritéria a u většiny z nich si řeknete ano, je to v pořádku, nebude tam žádný zásadnější problém, tak s největší pravděpodobností je možné říct, že ten časopis je korektní, podporuje dobrou publikační praxi a neuděláte chybu, když v něm budete publikovat. Dostali jsme se k závěru této prezentace věnované otázkám dobré praxe a transparentnosti ve vědeckém publikování s tím, že jsme se zejména zaměřili na takzvané predátorské časopisy a na kritéria nebo znaky, podle kterých poznat, že daný časopis je nebo není korektní, transparentní, zda používá opravdu tu nejlepší praxi v oblasti vědeckého publikování, protože to bude věc, která vás bude provázet v průběhu, nejen v průběhu vašeho doktorského studia, ale i dále ve vaší vědecké práci. Pokud byste měli nějaké dotazy k této konkrétní prezentaci, něco vám nebylo jasné, prosím, obraťte se na můj e-mail hanalandova@lib.cz. Pokud byste měli obecně dotaz týkající se publikování v časopisech, nějakým způsobem třeba jste pochybovali o určitém časopise, chtěli jste něco konzultovat, poradit se, zda daný časopis je nebo není predátorský, prosím, obraťte se na e-mail konzultace@lib.cz. My se s vámi spojíme, domluvíme si s váma případně osobní schůzku a vše důkladně prokonzultujeme k vaší spokojenosti, doufám. Tak. Děkuji vám za pozornost. Mějte se moc hezky.